Ladislav Vodička, vystoupil naposledy v pražské Lucerně v roce 1997 s Texmeny. Necelé dva roky poté, 7. března 1999, zemřel. Stačí jedno špatný ráno, co mě z míry vyvádí. Spousta lodí, přístav, já jsem další v pořadí. Tichá noc nám vzala spánek, jenom kojot v dálce byl. Teď nás dělí jedno ráno a tisíc dlouhých mil.